Čau lidi, v tomhle videu se budu snažit do jedné hodiny se naučit stojku. Vy, co mi sledujete trošku déle, tak jste si určitě mohli všimnout videa, kde jsem vlastně chodil po ruku a dělal takový různý challenge. Například, kdy jsem se snažil vydržet co nejdéle ve stojce. No a teď si určitě říkáte, Dani, teď ty přece jakoby umíš stojku, ne? Teď chození po rukou a stojka, to je skoro to samý. No ale jakoby, je to sice podobný, ale spíš ne. Vlastně rozdíl mezi chozením po rukou a stojkou je ten, že prostě v chozím po rukou, že jo, chodíte a ve stojce vlastně, jako kdyby jenom stojíte na rukou. No a stojku jsem se jako nikdy pořádně moc neučil. Vždycky jsem jenom chodil a stojku jsem se nikdy moc nenaučil. A proto jsem se rozhodl, že v tomhle videu se tu stojku chci naučit a budu mít na to jenom jednu hodinu, což jako upřímně není zas tak moc času. A mým cílem bude tak nějak jako vydržet ve stojce třeba nějakých 10-20 sekund. Bylo by to docela dost dobrý. Budu moc rád, když tohle video podpoříte lajkem a dáte mi odběr. Taky budu moc rád, že budete se na mém Instagramu, kde se můžete dozvědět dřív, kdy jde další video. A už to nebudu dál kecávat a můžeme se rovnou vrhnout na video. No, rozhodl jsem se, že se budu učit stojku hezky venku, protože prostě teďka jak je léto, tak prostě venku je nádherně a přišlo mi škoda toho nevyužít. A budu to dělat ve stínu, protože jako je fakt dneska extrémní vedro a myslím si, že kdybych hodinu dělal stojku na slunku, tak si myslím, že bych asi chcípl. Taky jsem si tady vzal pití a taky budu mít nastavené stopky jednu hodinu. To si myslím, že je vše a já se jdu připravit. Takže tam tady vše a jdu se na to vrhnout. Takže nastavím si stopky na jednu hodinu a já jdu pomalu zapnout. Takže zapínám stopky za 3, 2, 1, teď, jdu na to. Při stojce je vlastně úplně to nejtěžší, jakoby držet u ní tu stabilitu, takže na to si budu dávat velký pozor. No. OK. Ne, teď už chodím. To je přesně ono, mě dělá prostě problém stát na tom místě. To mi dělá fakt problém, já jsem zvyklý, že ho chodí po ruku, takže tohle je pro mě hard. Problém. Okay. Nový rekord, podle mě. Já to nedokážu, no, podle mě tak 7 sekund, něco takovýho. Jako myslím si, že určitě hodinu v kuse jako tady nebudu dělat stojku, to je fakt jako extrémně náročný. Já mám to 7 minut tak a umírám už. Yes! Ale jako, OK, tohle bylo špatný, já už jsem měl pocit, že jako už budu padat na zem, ale ještě jsem tam chvíli vydržel. Dobrý, už to zlepšuju ten balans, už to je dobrý. Ne, kámo, to nebudeš. Hele, lidi, teďka si dám teďka pauzu, zastavu stopky a dám si teďka menší pauzu, protože jsem fakt zničený, dělám to teďka nějakých 9 minut a jako zatím to nebylo špatný, udržel jsem se ve stojce tak, podle mě jsem, můj rekord byl ve stojce teďka tak 7 sekund, to není špatný. Jinak, abyste to pochopili, tak já tu jednu hodinu, co se budu učit stojku, tak já vlastně to nebudu dělat tu jednu hodinu v kuse, že budu se učit jednu hodinu stojku, ale můžu kdykoliv ten čas zastavit a dát si jakoukoliv dlouhou pauzu. Jo? Omlouvám se, vím, že to není taková extrémní ta challenge, že to není takový extrém, jak jste si představovali asi, ale já to dělám takhle z důvodu toho, že jako já tu stojku zase tak dlouho nedokážu dělat, já ji dokážu dělat tak 15 minut v kuse a potom budu zničený, takže bych si asi tu stojku takhle moc dobře nenaučilo, takže ne! Kámo, teď jsem je vydržel hrozně dlouho. Tohle je podle mě teď můj rekord. Yes, tyhle, tohle bylo dobrý. Na to, že to dělám 15 minut, tak si myslím, že to je dobrý. No, abyste teďka pochopili, proč vlastně teďka se nacházím ve svém pokoji a ne venku, tak je to z důvodu toho, že když jsem natáčel venku, tak se stala taková blbá věc, že tím, jak bylo venku hrozný vedro, tak na to doplatila
můj mobil a kvůli tomu vlastně jsem tím mobilem nemohl natáčet. A myslím si, že to tady bude mnohem lepší, že mi aspoň nebude takový vedro a myslím si, že to tady bude líp. Jinak furt tady mám nachystaný ty stopky, zbývá mi furt tady 44 minut a jo, jdem dál. Zapínám stopky. Už to běží, tak jdem na to. Oh, ok. Kámo. Hej, kámo, mě to vůbec nejde teďka. Jako fakt, že to dělám jenom jednu, dvě minuty, ale... Kámo. Sakra. Ale jo, to nebyl špatný pokus. Ale víte co, lidi? Já asi už dál pokračovat nebudu, protože už to tady dělám 14 minut teďka, po té pauze, a absolutně žádný zlepšení, takže radši se v klidu vyspím, dneska odpočinu a myslím si, že by bylo dobré, kdybych to udělal zítra a myslím si, že zítra udělám úplně skvělý progres, myslím, že zase budu nabuzený a bude to lepší, takže uvidíme se zítra. Takže máme tady druhý den a dneska jsem se rozhodl, že se dál budu učit stojku venku, ale tentokrát už jsem se použil skip a budu točit mobilem tady ve stínu, ať už nemám žádný problém jako s horkem, aby se mi zase nestalo, že kvůli tomu, že je horko venku, tak nebudu moc natáčet, takže už jsem se poučil. Doufám, že to bude fungovat, že nic se mě nepokazí. No, už mi zbývá poslední půl hodina, jak můžete vidět. A chtěl bych tu půl hodinu dneska už udělat, nechci dodělávat ještě zítra, takže dneska už to dodělám určitě. Ok, zapínám stopky, teď a jdem na to. Sakra. OK. Hodně dobrý. To bylo dost dobrý. Ale nevím, jestli to byl úplně rekord asi. Kam? To kolik bylo? To mě hrozně zajímá třeba. Ty ale upřímně je pro mě strašný nezvyk, že prostě já jsem většinou zvyklý, že se něco učím, tak já mám vždycky nějaký cíl, co mám udělat, ale tady reálně, já nemám žádný cíl, ale jenom se snažím hodinu v kuse něco dělat. To jsem v životě takhle nedělal, že jsem se soustředil na čas, jsem v životě nedělal, je to takový hrozně divný, ale zase něco novýho zase, takže tak. Hele lidi, zastavil jsem na chvíli stopky, abych si dal lehkou pauzu, jenom takovou krátkou, nechci to nějak zdržet. Zbývá mi teďka nějakých 15 minut už do konce, tady z té challenge. A jako, je to masakr, je to hrozně náročný. A jako chtěl bych toho překonat, ten svůj rekord. Chtěl bych dát těch 20 sekund, ve stojce bych chtěl dát, to by bylo fakt dobrý. Ne! Kámo, kolik tohle bylo? Kámo, tohle by mohlo být ale rekord, jako. Kurně, zbývá mi 8 minut, už sakra. Teď už mi zbývá už tak jedna minuta, takže už se blížím do finiše, musím rychle. Ne! Poslední 10 sekund. Ne. 4, 3, 2, 1, konec. Hotovo. Právě teď mi skončila jedna hodina. A jako bylo to strašně náročné dělat půl hodinu dneska v kuse jako stojku. Věřte mi, je to strašně náročné. Zkuste si to sami jako. Takže lidi, nakonec jsem se díval na záznam a zjistil jsem, že nejdíl, co jsem kdy vydržel ve stojce, bylo 17 sekund, což jako není vůbec špatný.
Myslím, že to je dost dobrý výsledek, na to, že jsem to dělala jenom hodinu. A tak? Tak, můžete mi psát nějaký další nápady, jestli bych mohl taky něco takového se naučit, třeba něco za jednu hodinu, klidně mi pište nějaký nápady, co bych si mohla zase naučit. A budu moc rád, že tohle video dáte like, dáte mi odběr, budete se na Instagramu, kde se můžete dozvědět, kdy vyjde další video. A mějte se hezky. Ahoj.